Už... Zdravím vás, Zizu. Kurva, nech to, to je dobré. Zdravím vás, Zizu, jsou zapařím a septim z Čečíčku. Jo, jsme tady s trošku dramatičtějším začátkem a jdeme na pokračování 2v2. Ano, po epickém začátku, který doufám, že se nám bude líbit, jdeme random a proto zvučí nám a my jsme... Goldu. Jo, nás to hodilo do goldu, takže... V minulém díle, takže to bylo dobré. Tak jdeme pokračovat. Nic nového se samozřejmě nestalo, kromě toho, že budeme pokračovat. Ano. Tak, jdeme na to. A staly se nové věci, já už stavím pracovníky. Jo, tak takové události se staly. Hrajeme na té minulé mapě, jak jsme byli předtím. Hustý. Tam bylo TOS a random, že? Jo, TOS a random. Mm-hmm. OK, OK, Bejku. Dneska si to osolíme. Musím se do toho StarCraftu zase dostavit, takové ospalé. Přijde mě ta hra cizí. Hra ti cizí? V tom případě bych ho nehrál, by tebou. Přijde mě taková cizí, přijde mě. Hm. No, mě ne, jako já jsem spokojený s minulou hrou, tam jsme vyhráli. Je to stačí. Tak. That sucks. To není moc makro. Taky umí ťukat do klávesnice jenom. Jo? Jo, dívej, úplně makro, jo, fičí makro. Tak to předvěd. Dívej se, makro. Ach jo. Tak počkej, vysílám. Jo, budu tři naraz, takže jsem. Runíčka. A oni se tak rozjeli, jsem tak jsou blbý. Ale, co teď dělá ten Zix? Co je, no to by utočí Six Pule, nebo co? Ne, myslíš si, že je frajer tady? J-Fry, jo? Jak je J-Fry, jo? Dámy, počkej. Stihnu to. Epicky jsem to stihl, založil jsem bázu dřív, než mě mohl bloknout. This is my little win. Předpokládám, že asi bude chtít mě aspoň klavera hnedka, vole, dement. No, že by to udělal na my lineu, takže jo, tak... Tak si to hlavně všimni. No však... Oči jak bystrouška už to tady čekují. Akorát si dělám s tím furt sere, vole. On mě chtěl zabít pracovníka, já jsem se všema otočil a zabil jsem. Tak je dement, no. To neovlivníš, že jo, prostě. Ten spavning utekl s tím pracovníkem. Ne, on tam furt je, ale jestli dělal spavning pool, tak já tady... Ale na creep pool není, jako nevidím, že by to... Ne, ke mně, on mě jde dorazit toho pracovníka, podle mě. Dorazí jednoho pracovníka, dobré. Ne, fakt dívej, už jde. Počkej, mi se založí expo za chvilku, dobré. Počkej, kde ho máš to? Ne, on tě jde do pracovníku, on jde, man, vole. Tak umře. He gonna die today and tomorrow. StarCraft. dobře. OK, Reaper. Tak, hezky kvínečku, samozřejmě máme overzmrdy žádné. Ach, ta klasika. No se bere dva, ne, už mám overzmrda. A na linga mi nevystačilo, tak to je, sounds badly. Co má? Warpuje si Forge. Karnou Rush nebude dělat, že ne? Se tady čeknu rychle, kdyby nám tady něco chtěl vykástit. Nemám ti ček. Pylon tu nevidím, jako. Jseš v pohodě tam? Jo. Obraž, tak asi tady nechám něco na dev. Nevím proč, oh, hele, já mám urla na jeho bázi, já jsem dement. Oh my freaking god, how can I be so stupid? Tak. Dělej, mám oh, co tam, hele, máš tam linky, zase jdou linky, že zrka tentos, to bude stejná hra, ty, už to vidím. To už by tam dávno byli. Každopádně se s těma lingama daleko nedostane. No to ne, abych tam přichystal dvakrát to linga než mám, takže jsi mi dostal do báze jakého zkaz, ne? Prostě je mental, no. Neprošel. Počkej, ty jsi ho killnul. Dobře ty. Tak já musím ale udělat hodně dronů, dronečku, chlapečku.
Tak, to tady zavedeme, tady zavedeme kvinku. 14 lingů. Podívej se na to zerga dole, co má. Lingy. Hodně lingů. Not bad. Já ho přerašu, já mu dám hajzla. Ne, já mě zničil Reapera, já jsem nedával pozor. Nevadí, zase spraví všechno. Obrovská ztráta pro lidstvo. Pro pana Septina určitě. Mám speeda. Tak, ty založíš tohle, totiž půjdeš sem, ty uděláš tohle, ty půjdeš sem a já si dám lehárko. No, je to určitě jiná hra, protože nevím, jestli se k tomu to svojí má vydat. On jsem dělal Forge, takže předpokládám, že bude mít kanonek. A to mě určitě znepokojí v mém bojování. Tak, to máme. Tak, to děláme tohle. Co tam máš? Oracle. Oracle. To nemůžu tam ti helfnout. Proč je ještě nějaký... Oh, Linga má jde do mě už. Aha, on jich má dost, ty vole. Aha, kurva. Ty vole. Já si kozí, že to vy, jak spil tak rychle ten nement. Defneš to, ne? No, asi já půjdu aj dronama do něj teda, no. Kde mám ty lingy? Jo, už se šinou, dobré. Ježíš, oni se zastavili, to jsou dementi! Oh my freaking god. Ty tam máš minu? Dobře ty. OK, jsem supnutý. Ty vole, jde s dalším, ne? Nevadí, já tady mám nabitou minu. Jo, dobrý. Já se tady nějak budu muset rychle pořešit teda, abych... Protože to mě dostal, ty že já takhle rychle lingy, jakože. Dement. Já mám 900 minerálů, takže uděláme makro hatch. Si musí skoro méně vy... Já zkusím muta. Uvidíme, co z toho vykutím já. Tak to dám sem. Musím narvátit sílu své ekonomice. A kingy. Kde je zas? Jo. Máš tam bacha. Kde? Pošli na něho kvinku. Jo, Oracle tady mám, jo. Ale nahoře nemám kvinku, to je v píči. To je chyba. No, mě tam zabil, no. Už tam fičím s tou druhou. Dobrý, on jak, jako se bez toho obešel, aby mě šel do toho. Tak jo, chyba, že jo. On asi viděl, že zakládá na mutáče. No, jo, určitě to viděl, a tomu věřím. Nem přemýšlím na expo, ještě ne, ještě brzo na expo. No, jako bych šel, ale mám strach, že bys to nevyšel moc zrovna moc moudře. Tak abych to osilil 5 mutáči. Trošku přidáme kořeníčka do naší hry. Přijde. Ty vole, já jich osilím docela dost mutáčů. 11 mutáčů, vole? To je dobře. Ty vole, kde se... Zase se zelingama, no. Tady dám těm hold. Ty se tady jak hezky bloknou, i tam neprojdou. Tak, se jdu podívat k tobě, co tam dělá, ti to... Oh! Oracle. Aha, dobré. Máš tam kvinku? Jo, mám, ale už aj mutáče tam dělám, takže dobrý. Už ora k tomu chcípná. Co ty, ty seš pohoda. OK, ale už mám, nemůžu dělat další, protože už mám dostatek gasu. Já to potřebuji vydronit tady, to nějak nejde, vole. Mám si jít podívat, kde mám ty metalisky? Co si dělají, nebo to je všechno? Ty vole. Těch helingů dělá dost, běž že? Běž k ním. Jo jo. Já jdu na zerga, já si s ním nechci srát už. Už mě nebaví. No, běž tam. Už mě prostě nebaví ten člověk. Ty vole, já hraju jak silver, ty vole. Však jsme v goldu, to je skoro stejný. Kurva vole.
Tak se mu podíváme hezky. Oh, máme ty airy, jo. Tak dobře, tak já ti tady začnu ničit overloady, vole. Zničím overloady. No, tak stovka se vždycky hodí, že jo, to jako tam žádná. Oh, má ty Vojtre, ty vole, děláš ty kozy. Právě, že to je pro, to je to. No a jenom, že tam má Phoenixa jednoho, že jo. A ten mě to celý pěkně zruší. Když se to chytne, vole. Ty vole, kurva. Já si prdel, že ten Phoenix až sem, vole, se z posravky ne. Nech mi ho overloada! Máš zlo jeden, vole, zasraný, potřebuji overloady. Ty ale, on tam dělá Vojtreje, já dělám upgrady teda na, na utáče. Nemáš navíc gas, prosím tě, abych si udělal gas víc. Nemám vůbec. Já mám strašně moc minerálu a vůbec. Má lingy, má jich plno, má plnou říct lingů, vole. Ty vole, jo, tady netěžím s třema. Tady mám Reapera, ty vole. Jako zjištění pomalý. A založím mají anti-airy, anti sračky k tomu tady. Dobrý, už ta produkce začíná být lepší a lepší, takže já to zase nadroním trošku, trošku to nazeringuji. Otáču moc nemám, takže vzduch vysmí asi, já to nepojistím ze vzduchu, vole. Co tam je? Nic zajímavého, jo, říkáš. Nic zajímavého. Jo, dobře. Devin motolisku. Přidávám další. Tak. Třeba bych upgradeit, ty vole, ale to nemám. Bych nějaký založit tak spíš. Z toho to nedává mě tady. Co ten... Zerg? Co dělá kurva, vole, tento... Já nevím, vole, věšky? To je ta nejnovější strategie, kterou znám, vole, to je největší píčovina, kterou můžu dělat, vole. Toto. A jdu harasit, vole, seru na ní, vole. Skurvenej haraz, vole, na ně. Trošku se to sekuje, že? Ne, já ne. Hmm. Dobrý, přišel. Ne, Phoenixe a... No tak stál kři a Phoenixe, no to si poser, vole. Kurva, teď jsem si to posral. Jak bobek. Co tam bylo? Ne. Já zkusím vědět hodně lingu a zkusím ho tam napadnout, no. Já, že mu tam prostě vlítnu a z linga ho tam zkusím zrušit. Trošku, no. O, trošku i z lingu jsem vzal od toho. 59 lingu, ale to něco už kurva udělá. Sice bez Gabere, bez... Čekej. Já se tady podívám na expu, jestli tady nedělá. No, oblit mu expy prostě. Že? A žádná expa, ale najednou. Půjdu do expy asi. Jde ti nahoru lingy, jo? A má investory. A ty ty pracovníky mám. To se posralo. My line je můj. Já si investory, no, tak to není dobré toto. Ale já mu umrám my line, vole. Chceš tam helfa, že? Určitě dolů. Ne, tady vůbec nechod. Dobře. Moji lingové umřeli. Statečnou lekortovou a bolestivou smrtí. Čekaj, co tady máš? To jsou tvoje medivaky, dobře. Ne, what the heck, kurva ne, žádný kontrol nemám. Ne. Něco ti jde do báze, běž tam s mutama. Já tam jsem s mutama, jenom to jsou Phoenixy, vole. No. Tak tam se nedefnu, že jo, tam ty hajzly mají prostě more range, vole. Teďka mi jde do všeho, vole, už. Č.
čuráček jeden zasraný, vole. Nesnáším Phoenixe, vole. Nesnáším StarCraft. Ale. Proto ho hraju, vole. Fuck logic. A ser na tebe, udělám si koruptory, vole. A budu zlej na tebe. Ty to expo netěží, proč netěží? Se mu podívám dál zase, malitnu. Už changeují pracovníky na další XP, takže už tam bude mít vytěženo. A udělal ultralisky, vole. Ultralisky? Jo. To se mi nelíbí. Já mu jdu po kvince, pak jdu na ty ultralisky, vole. Ne, ty běž na rouče, ve velkým. Ale jakože mu jdu zničit, já jdu na rouče, jo, ve velkým. Jo, přehoď to. Dobře, přehazuji, switching the base. On si healuje. A ho zkusím. O to srát i s tím furt. Se to docela vyplácí asi aj. Čte ti droni jakože stojou. Mě stojí 3 droni, vole, já nevím proč, kurva. A ty vole, mě stojí hafo dronů, já jsem dement, proto netěžím. Co tam děláš? Víš, má ultralisky, to je dement. Prostě vole, snáším takový hráče, vole. Už mě serou, zničím jim celou expo, nebo? Jo, já tam jdu taky s lingama se podívat. Tady jsem, běž. Jo? Zniš tam ty kanony, tam je strašně moc kanon. Jo, já to zkusím teda. Tak to se asi tak nezničí, tady jsou stalkery aj. Jo, aspoň nejtnu sem, ze spoda, aspoň tohle, vole. Tam je strašně moc, tyjo, to se nedá. Jo, tak to tam tak je. Tam je moc kanonu, tam jsou i stalkery a byly tam vojtreje. No, proboříme nějak. Jo, já tomu věřím, ale hlavně dělám infestory teda, s toho mám taky fedry. Nemáš. To je easy. Tak jo, tak nemám. Kurva. Tak jo. Zkusíme malý harásek. Jež tuhle tu hru absolutně nezvládám teda. Musím teď, že ho nezvládám, vole. Co tam je? Ultralisky tam fičí po papuči. Nemám ty kvinky, on mě jenom asi zabil. Dement, vole. Škej, ty nemáš co dělat? Tak ti hnedka dáme úkol. Zapomněl jsem skládat svou zkratku, jak dement. Nemáš co dělat? Tě jaký využijem, vole. Pojď sem, vole. Oh, zergu, zergu, zergu. Tak se to nedělá. Výborně, spawn clevery, vole, všichni down. Tak. Už to už budu mít. Výborně, to je armor. Já tam snad zničím, ty vole. That's a fucking lol. Lingové ti jdou do báze, jo. A zkusím si 28 roučama něco vykutit. Tak, já se mu podívám tady do báze. Co mi tady čeká? Zerg taky lehne, vole, už. Oh, tak nelehne asi jen tak. Dostali mi trochu bází tady. Na tě srandu. Já jsem na supplyu. LOL, já jsem na supplyu. GG. No. GG, byla to dobrá hra pro tebe? Asi ne, že? To byl fail jak prase. Oh my god. Už tu jsme to hrali dlouho jak svině. 26 minut, ty vole. Zerg level 9. New unit animation.
Jo, tak ještě Game Invite, tak ještě jednu, jo, dobře, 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 Máme ještě jeden. jasný, jak to nebylo tak nudný, ale stopli jsme, 81, Máme bonus plus 130, to jsme jenom nečekali. 30, ty vole, nauč se číst pluska. Hej, nebyl jsem nejhorší, jsem druhý. To je plus 100, to je 130, vole, bonus Já to mám points. plus 30 bonus points To není earned. plus, to je jednička, vole. Já mám, no, seru na to, vole. Kurva. Vole. Rus. Hrajem proti Rusákům, ty vole. A jsou tým, a my jsme taky tým. Kurva, ty jsi jiným. Oni jsou... Rusáci to jsou, to prostě. To prostě bugujou, no, tu hru. Rusko je jenom, jenom velký bug, prostě. To je prostě Mitor Fit. To byl proti nám random. Jo, Zerg a random. Zerk random. Zerg a debilní random. Jako Já minule. půjdu rychle na dropy. Jo, tak já půjdu co? Fast expo, jak se uvidí, co dělají. Klasika. Dělej, dělej, žádné minerály nemám, to vím, bez tebe ty diamanty. Nice. Minulá hra byla velice zajímavá. Jo, tak nebylo to, ale tak, já nevím, já jsem, myslím, že jsem si ho posedal tam tu hru. Že to byl můj fail tam. Takže fakt jako, že jsem nestíhal tam s těma linkama, jsem asi 5 minut stagnoval na místě, ani nevím proč, pořádně. Prostě, hej, ty light gamey si musím nějak naučit ještě pořádně hrát. Spodá, se podá. Já jsem tam měl 9000 minerálů a 200, 200 je furt. Ke konci to bylo v hajzlu už. Já jsem měl nějak taky 5 litrů a vždycky jsem dal lingy a furt ze mě 5 litrů prostě a pak jsem ztratil expo, tak jsem to všechno rapidně snížilo teda. Kde si zastavit ten prostředek? Potom jo. Potom jo, takže abon mi expo, víš co. No ty víš, ale je mi to jasné. Jo. Kurňa, dělej. Už dám dolej, tyjo, ty se sopluješ jak sopel. Hrůzný. Máme Tosa. Tos a Zerk, jo. Tak je, hej, tři hry po sobě, furt to skurvený stejný, vole, už mě to nebaví. Ty vole. Zaleď mu s tím ještě tady sem. Jo, už tam už jsem si vzpomněl, že tam taky musím se podívat. Dva gateway, co myslíš, že dělá? No právě, že pojede 4gate asi. Takže doporučuješ mi rouče, předpokládám, na 4gate. Protože no, to jsou ziloti. Z začátku rozhodně zerlingy, jo. Už je o mě ten gry sráč. Jo, má těžit na jednom gasu. Jo, vlastně, dělá stalkery, já jsem dement. Oh, co tady dělá ta drona tady? Jo, tu už ješ po ní. No, zajímavé. Děkuji. Třeba overloady. Dobře, dobře. Mám 500 minerálů a neumím to využít, sudement. Taková základní definice, máš minerály? Jsi dement. No, buď to značí dvě věci, buď máš moc vojáků, nebo děláš hůn. No nemám moc vojáků, ale tady ten Boris už má dost vojáků. Nemá. Tak to refni, vole, protože já mám úplně ovno. No, tak no, kamaráde. Sans. No, chlapeč. Chlapeček si to vzal trošku jinou stranou, než jsme předpokládali. S tím spírem to vzal hodně rychle. No, už mi dost spawn clevera. Zruším, vole, tam minerály.
Dobře, takže defuju se nahoře už jenom. Už víš, co máš dělat s těma minerálama. Já už jsem je spotřeboval jako mezi tím, ale ten makrohedž mi ještě chybí, no, trošku. Dělej zerlingy. Oho, šokom, pohoda, já jsem si dal spank pool, abych tam měl z těch, spank pool, ten na sračku, zničím jak expůle. Co mi líbí. To jsem fakt nečekal, že jich vyjede tolik. A Nezničí. nevím, kdo Věď, že nezničí. všeho zerlingy máš ještě 4 v bázi. Já vím, teď se udělali, ne? Oh, ziloti, vole, děláš si kozí, pojď dev, vole. Ty vole, 3 ziloti. No tak na to potřebuji 6 lingů. To myslí vážně s tím. Rašem, vole. Ty vole, stejná taktika, full rush, vole. Srad na ně. Dobrá, to řeknem. Jo, už mám speeda. Oh, dobře ty, helionek. Nesnáším já, když jsou na mojí straně, mám je rád. Já jsem si říkal, kde mám ty dva. Rauče, ne, dělal stalkery. Takže vy jo, tohle to je takový ten základ skurvený. Jede ti s mothershipkou do Eka. Jo, a to no, počkej, Kvinka už jsem ji dělal teda. Ty vole, já jsem nedával pozor. Dobrý, já už tam fičím. A běž to, běž s těma zerlingama, Na to běž. se. Cestu asi. Běž jim do báze. Oh, můžeš jít ke mně, mám tam mothershipku, kor. Kvinku, to Já už zabije. to mám, a to už mi zabil. Nezabije, ještě je tam. Zabil? Aha, tak tam nejdu, protože tam má docela dost těch sráčů tam. Co tam zkoušíš, jo, tohle? Zubo bych jejich armádu, doufám, že se stáhli, vle. Stahuj se, nice. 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 Haha, vole. Dobře jsi to udělal. Dobře jsi odlákal, mám celý mindline pro sebe, vole. Tak, výborně, ano. Tak se to dělá. Ale stav zerlingy máme. Jo, však já je stavím jako to v cajku. Máme tam dva zeloty v bázi. Jo, tak je tady máme kolingy. Už to ani jedno. Akorát ti moji tam chcípli a něco udělali aspoň. Jo, mám litr minerálu, tak to svědčí o tom, že bych měl přesedlat na další expo. Aspoň doufám, že tak dělám, činím dobře. A udělám si rouči, protože jede ty... Jede sráče, jak se jmenují, zmrdy, zílo zmrdy. Dělal ty? No, zjel zmrdí, no. Chceš něco? Mám dost gasu, tě pošlu. Máš 2 kila. A tě týmová spolupráce tady v té hře taky. Vyjet! Tak. Co uděláme dál? Jdeš drop? Jo. Tak já se běž s tím, běž. Běž, ať běž je odlákat. No ne, a ty odlákám. Tak dobře, já odlákám. Ty si dropni teda. A už nemám overrouly, tak si udělám další. Tak, teď se odlakáme. Běž tam a hned zase, nebo uvidíš, jestli něco zničíš. Má tam Mothership Core a Rouče dělá Stalkery a Zilo zmrdy, takže jo. Zerg ti tam jde jako určitě, ale ten to se k ničemu nemá. On tam má hodně zilotu a tam mám strach jít teda. Si budeme po expách. Dobře, teď tam můžu vlítnout já. Ten zrak netěží. Ne? Jo, fulo, jo, chyba, ale. No, já to proběhnu sice, ale budu mi dost zafo ztrát, což je nejdobré toto. Zkusím na mainline zautočit. Jo, mám nějaký, mám pár dronů, se mu zničím. Jo, docela přišel dost. Momentík. To nezvládají tohle. Ne no, tak na začátku jako vyjeli dobře no. Já už mám 3. expo. Au, oni střelili takhle. FH, jako hydralisk? Jak to, že nemá? Tento nemá expo, vole. Nemá, oni nemají, nikdo nemá expo, vole. Oni jedou na tom, co mají. Já už jsem zničil dvakrát mainline. No tak nezničil, jenom jsem mu oslabil teda, no. Ale já už mám 3. expo a mám dost minerálů furt, jako. Dělám, tak si udělám tu makrohečku. Ne, ne. Oh, škoda, škoda. Jdem s dalším.
takový troll, vole. Očkej, já to na ně vyjdu s hydraulickama a posere se, vole, borec. A ty stalkery to byla ideálka, vole. Ještě si zvýším range a vyjdu lingy a bude prdeli, vole. Navíc jsem na reachu, že o zemlingy nebude nouze. Oh. Oh, to je, to nesnáším, když to nám někdo udělá, ale je to dobré. Co má expa dole? Těží, těží, výborně, těžte, těžte. Ten Zark absolutně down teda už. Tady oh, jdou na nás, fallback. Běž tam, běž tam, běž tam. Jo, dobře. Myslím si, že u toho spawn, oh, mají toho víc, ale jo. Ty vole, tu není už zase taková sranda, že? Není no, tak já zkusím to v Mothership Corku zničit, výborně. Já se musím stáhnout. No to jsem říkal fallback, vole, ne, v cyklu, já se báze. Joj, proč je do mojí báze ten dement? Stavu si drony, vole. Nahoru. Domyšlení po dronách, vole, čuráci jedni. Jseš tam? Nejseš. No. No. Tady jdu. Dobrý, ale já si stahuju a tady dole mám ještě expo, takže... Já se když tak tam uživím, jako... Tam jsem na ryčích. Oh shit, jde na mě, vole. Tak, to stáhneme už dopředu, vole. To není dobré, když to udělá někdo. Taky nemáte rádi, když hrajete a někdo vám vlítne do báze. Neví o moje tajné zbraní, co tady mám. Myslím, udělám základ ještě. Spank po aspoň. Jak jsi to Deflus? Deflus! Nice. Nejsou žádný amatér. No to já kurva vím, jakože. Ne, oni to trošku nedávají, no. Čeká tam teďka nabídnu s tím, co mám a hotovo. Ty už tam seš, předpokládám. Co? Už tam něco dá zlikvidovat, ne? No, už jedu. No, tak já mám tady expu ještě dole, pojištěnou. Tak, 27 lingů, ty tam jsi taky dole koukám, takže to už je pohodička trošku. Akorát na jedné bázi si neuživím teda. To moc ne, ne. Takže toho zase zvedne metr na raid. Mýho. Těžby, takže... To bylo chvilku army out. Jo, i další stalkery a takový sračky má. Zkusím dát to, to sa už. Čak, tu na něho dalším. Jo, vidím, vidím. Dobré, protože dělají furt armády a mně se to nelíbí. Stejně mě tu armádu, co tady mám, nezničil. Taky blbej, no. Protože oni mají 0-0, já mám 3-3, už skoro. No. Já myslím, že dobrý, no. Jo, teď jsem to udělal fail mul. Score screen. Score screen. Score screen, screen, score summary. Tak. Ty jsi jsem posl... NE, já si prd! To snad ne. To je tak to, ty vole. Ne, že bys jako byl nějaký špatný, jo? To nechci říct, ale... Ty vole, ne, to není pravda, já tomu nevěřím, to znafejkoval, vole. Ty vole, jsem se chtěl vlastně podívat, kolik jsem udělal pracovníků tu hru předtím. Ty jsi pojde na Workers Active, no, dobré, dobré. 24 jsem jich udělal. Kolik je to? 101, o. O, začínám zergovatět. Kaš? Lord of War. Kolik jsi udělal v téhle hře? 64 o 2 víc než já, ty vole. Hezky! Potles pro mě! To je fakt dobrý, už umíš dělat dělníky. A že jsou tak suroviny, že? Když mají jo, to je, tyjo. A nevíš, co s tím má dělat a pak se zase prdeli. Tak jo, tak my to ukončíme a uvidíme se u dalšího dílu, tak... Se mějte a... Zalejky na Facebooku nějaký hezký komentář tady pod video a uvidíme jo, se. Jo, taky u nás, u zapaříme samozřejmě.
Ona sučení činčku. Čiči. Či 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 čip a nail. Se ty dájí. Či či čip a nail. Či činičku, tak a je to. Tak jo, tak ahoj, mějte se. Zarec.